Tak teďka jsou 4 ráno a my akorát vyrážíme na náš výlet. A protože cestování na Srí Lance je hodně časově náročné, autobusy jsou většinou celkem pomalé a nemusí být 100% spolehlivé, rozhodli jsme se trochu ušetřit čas a na první část naší cesty jsme si zařídili auto s řidičem. Naše první dnešní zastávka jsou Ravana Waterfalls, takovýhle krásný vodopády. A jinak už se pomalu rozednívá. Jak se ti spalo v autě? No, jsem toho nenaspal. No jo, tak jedeme dál. Teďka na Lipton Seat. A nejedeme teda tuk-tukem. Ale tamhle máme auto s řidičem a celou jeho rodinou. Řidič krmí opičky. Jak jich tu najednou je? Hele, ta čeká. Auto za tuk-tuk a jedeme na horurná čajový plantáže na Lipton Seat. Pan řidič nám prej bude po cestě zastavovat na vyhlídky, tak tohle to je první vyhlídka. A tamhle nám pan ukazuje, že bydlej sběračky čaje. Mají takovýhle malý barevný domečky. A tamhle to je Haputale a tam jezdí vlak a tam se dá odsaď právě jít. Nahoru na Lipton Seat, kam někam za chvilku zase vyrazíme. A teďka nám tady pán ještě ukazoval rozdíl mezi černým čajem a bílým čajem. Tenhle ten je bílej, protože je trochu do červena. A tak, jakoby. To jste všechno. Ale že se trhá jenom vždycky ta horní část, takže je hrozně drahý. Čekám, kolik? No, 48 000 rupií za kilo. A tohle to je jeho tady největší planta. Tady je to všechno tak nádherný. Ale vůbec nevím, jestli to na tom videu tak vyzní, jako v reálu. To je jak závody tuk-tuku tady. Po výletu na Lipton Seat nás řidič ještě dovez přímo do Ely a teďka jsme se tady ubytovali. Z nás si všichni dělají srandu, že to je náš honeymoon, tak máme i růžovou moskytéru. Ale my říkáme taková předsvatební cesta. Takže máme takovýhle pokojíček, ale hlavně úplně nádherný výhled. Kuba už se kochá. A máme výhled na Ella Rock, kam asi půjdeme zítra někudy nahoru. Teď se jdeme najíst. A tady je prej zkratka do města, tak to jsme na tu zkratku zvědaví. Jo, vypadá to na v pohodě cestu. My jsme sem šli nějakou neskratkou a to byla úplně nějaká štěrková. Jo, no, tak něco takovýho. Taková bojovka. Teď jenom nevíš, kudy jdeš zkratkou. Zkratka tudy? Nebo zkratka tam? Asi tam. Tak dobrý, už jsme na hlavní. A vypadá to, že tamhle už je centrum. Tentokrát jsme zvolili něco trošku jiného než rejži a nudle. A máme club sandwich s hranolkama. A vypadá to teda moc dobře. Tak dobrou chuť. Dobrou.
Když už jsme si mysleli, že jsme se ztratili, že to tady nikde nebylo označený, tak známe cestu a jdeme dál. Už jsme úplně splavený. Samozřejmě jsme se pak ztratili, ale nějaká paní, co jsme jí vešli do baráčku skoro, tak čapla dítě a ukázala nám cestu. Tady jsme prošli lesem, báli jsme se, že nás tam někdo klepne, ale jsou hodný a už jsme se zase našli. Tamhle už je ten most. Tak jsme tady dole. Teď za chvíli pojede vlak a všechny nás to smete. Tak jsme to ještě sešplhali dolů. A teďka jsem si chtěla udělat hezkou fotku, ale jsem tak splavená. Že uvidíme teda, jaký bude výsledek. A my jsme právě slyšeli, že se sem jde po kolejích. Ale po cestě sem jsme to nenašli. Tak jdeme po kolejích, aspoň nebo podél kolejí, aspoň zpátky. Tak už jsme se zase odpojili od kolejí. Pán, já už ani nemůžu mluvit. Pán nám poradil, že máme jít tudy. A jsme pěkně zadejchaný. To jsem vůbec nečekala, že to bude takový workout. My už jsme zase zpátky na ubytování. Dali jsme si spršku a já se jdu teďka podívat, co jsem dneska vyfotila, natočila, rozstřídit si fotky. A po zbytek dne budeme, nebo ono už je asi docela pozdě, ale tak budeme už jenom odpočívat a možná tady v hotelu si zajdeme na véču. Večeři jsme si dneska dali kotu, což je ta trhaná placka se zeleninou, s vajíčkem. Máme tady ještě nějaký kečup jejich a mango chutney. Já jsem si dala čaj, Kuba má kolču a jdeme se najíst. Pán se nás ptal, jestli chceme spicy nebo ne, tak jsme řekli, že ne. Ale to většinou znamená, že to je dost spicy i tak. Tak dobrou chuť. Dobrou. Krásné ráno, tak dneska máme typickou srílanskou snídaní, nějaký ovoce, toasty s marmeládou a já jsem si dala nudle z curry. Tak dobrou chuť. Přesně. Curry není nikdy dost. A s výhledem. Dneska vyrážíme na Elarok a v ubytování v hotelu nám poradili, ať jdeme nejdřív na vlakový nádraží, potom kousek po kolejích, pak přes most a pak první odbočkou doleva. Tak snad se nestratíme. Jako včera. A zrovna přijel vlak, tak tady vidíme ten šrumec, to zažijeme zítra, až pojedeme dál do Hatnu. Nadšený. Akorát odjel vlak, tady teda je přímo cedule, že ta cesta podél kolejí je jenom pro vlaky, tak my budeme následovat tamhle, ty dva lidi vypadají, že vědí, co dělají a nikdo jim zatím nic neřekl, tak jdeme taky, rebelové. Když už jsme si mysleli, že se blížíme a že jsme skoro nahoře, tak ještě vidíme, že je to ještě kousíček. Zásla je. Tak to je nejlepší kokos, který jsem zatím kdy měla. Zvládli jsme to, jsme nahoře. A tamhle na druhé straně si myslím, že je Little Adam's Peak, kam jsme původně chtěli jít dneska ještě taky, ale uvidíme. Možná nám tenhle ten výšlap bude stačit. Ten kokos byl tak dobrý, že jsem si dala ještě jeden. Tak jaký jsou tvoje pocity? Jsem rád, že už jsme nahoře. Ne, bylo to dobrý. Nakonec ty dvě hoďky, ne? Tak nějakou hoďku 40 jsme šli z nádrž. Kde jsme čekali ještě, než přijede vlak. Teďka si užíváme výhled a za chvilku vyrazíme dolů.
tak teď koukáme ještě z druhé strany na tuhle tu ceduli, že pokud půjdete po kolejích, tak je pokuta 3000 rupií. Ale my jsme nešli po kolejích úplně, většinou jsme šli těsně vedle. Máme lístky na vlak, nakonec za 800 rupií, máme teda do třetí třídy, protože druhá už byla plná, ale myslím si, že to nebude tak velký rozdíl. A teď se teda jdeme najíst a napít. Včera jsme měli úplně výborný iced tea, tady kousek v jedné restauraci, tak tam jdeme znova. Původně jsem si k obědu chtěla dát snídaní, protože mě tady zaujala nějaká omeleta, ale už nedělají snídaně. Tak jsme si dali burger. Tak dobrou chuť. A den končíme stejně jako včera, čajem a západem slunce. A večeři. Za chvilku si dáme večeři. A Kuba má kolu. Tak ještě poslední výhled na El Rock a my se jdeme nasnídat a vyrazíme na vlak. Tak jsme ve vlaku a vypadá to tady hezky. Máme takhle místečko a jedeme. Tak už chápeme, proč to pojede 3,5 hodiny. Všichni nám říkali, že to bychom šli rychleji pěšky, to možná i jo. Vystoupili jsme z vlaku, jsme teďka v Hatnu a tady by nás měl vyzvednout pán z ubytování, který máme zarezervovaný. A rovnou si asi koupíme lístky na čtvrtek, až pojedeme do Kendy. Tak už jsme našli našeho řidiče a dostala jsem cedulku na památku. Jsem prej pan Lucie Erbergerová. A jedem. Tak jsme ubytovaný. Dneska máme takovýhle pokojíček. Na doporučení Nikči, že to bylo jedno z nejlepších ubytování, kde byly. Jmenuje se to Princess of Dikoya. A máme tady takovýhle hezký výhled. Pokojíček s teráskou a tady nám prej za chvilku přinesou nějaký welcome tea. Jsem vám řekla welcome drink. Máme čajík, sušenky, banány. Úplně perfektní. Teď jsem tady vešla do pavučiny. Nakonec jsme se dneska vypravili ještě k vodopádu. Odpoledne jsme nakonec ještě trochu nečekaně vyrazili na výlet na doporučení našeho pana domácího. Jeli jsme na výlet k vodopádu a i když bylo potřeba sejít spoustu schodů, rozhodně to stálo za to. Vodopád má necelých 100 metrů a bylo skvělý doplavat až pod něj a nechat si trochu namasírovat hlavu a záda. Vrátili jsme se z výletu a už tady máme nachystaný talíře na večeři. A paní nám vaří rice and curry, tak na to se hrozně těšíme, protože jsme dneska neměli oběd. A já už teda mám dost velký hlad. Hlavně jsme četli, že to je jedno z nejlepších curry, co ty lidi tady většinou měli na Sri Lance. Tak máme velký očekávání. Teď běda. A tak je to poprvé, co je mi docela chladno, takže jsem tady zabalená do deky a je to příjemný. A pak si půjdeme rovnou lehnout. Tohle to dělají pořád hlavou. Se s nima domluvíš na čas, kolik mají přijet a jo, to není problém. Takže nevíš, jo, nebo ne? Ty jo, tak to máme nálož. Máme tady teda rejži, tak pro 10 lidí. Potom, tohle to je mrkev, tady nějaký lilek, tohle to jsou brambory. Tohle to je banana leaf, ten banánový list. Tady nějaký platičky osmažený, fazolky, salátek a tady ještě dýně. Tak dobro, chuť.
Tak máme 2:30 ráno a začínáme naši dnešní procházku nahoru. Tam nejsou moc vidět ty světýlka. Na Adamovu horu. A začínají schody. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolik už jenom 5 000? No jo. Za chvíli jsme nahoře určitě. Tak tamhle. Až tamhle. Tak jsme nahoře. A máme ještě asi 3/4 hodinky do východu slunce. A už jsme tady na značkách. Hodinu. Tak jsme chytli dobrý místečko a opíráme se tady, přikryli jsme se ještě ručníkem a je nám teplo. Je to paráda. Tak odpočíváme. Teď se bude ta hoďka z počekání právě daleko. A za chvilku teda východ slunce. A nebylo to nakonec tak hrozný ten výšlap a musím říct, že teda obdivuju všechny místňáky, který to jdou bosky a nebo v žabkách. To fakt nechápu. A nebo babičky, které mě 70. Vyšlo a všichni už končej. Tak to bylo dost rychlý. Ale krásný teda. Prostě nějaký věci na ten foťák nejdou zachytit tak dobře, jako jsou ve skutečnosti. No a teďka druhá atrakce je z druhé strany a to je tady ten stín hory, který je ve tvaru trojúhelníku. Už se to rýsuje. A zase dolů, ještě s výhledama a se spoustou lidí teda, ale dolů už to dá líp. Máme krásnou snídaní, úplně královskou. Vajíčka, toasty, marmeládu. Tady máme curry s nějakýma placičkama. Roty placky. Potom ovoce a pak tohleto jsou palačinky. Podle mě z rýžové mouky a jsou plněný kokosem s medem. A avokádovej džus z domácího avokáda. A to jsme se bavili, že tamhle mají avokádovník. Tak jsem paní říkala, že jsem si taky doma zkoušela pěstovat avokádo rostlinku. A všichni víme, jak to dopadlo. Jo no, i když oni ve vlogu to možná nevědí. Nedopadlo to moc dobře. Všechno chcíplo. Paní umí hodně dobře vařit. Kuba pije. To je tak strašně dobrý. Je to fakt skvělý. Už jenom kvůli tomuhle je dobrý si to vyvětovat sem. Doporučujeme. A děkujeme za doporučení. Aby jsme celý den jenom neleželi v posteli, já jsem teda pracovala, ale rozhodli jsme se, že se teďka půjdeme projít a další schody. Tak to jsme úplně nepotřebovali. A paní nám o půlnoci dala ještě svačinku sebou na Adamovu horu, ale nesnědli jsme to. Tak to máme teď k obědu. Já už jsem zadejchaná. To jsme už šli pár schodů. Je, ten bordel tady. Tak jsme se vyškrábali nahoru. Zase mezi úplně krásný čajový plantáže. Ty výhledy tady, to je úplně neuvěřitelný. Jak to je krásný. Co? Motorka. No, to nám nabízeli taky, že nám půjčej motorku, jestli se nechceme projet, ale to bych radši neriskovala. Oni tady ještě řídějí na druhé straně, než my v Čechách. A řídějí dost šíleně teda.
žádný pravidla moc tady nefungují, možná tak jako kdo dřív přijde, ten dřív jede. Větší jede. Větší jede taky, no. Tak jsme dneska neodolali a dali jsme si znova rice and curry, protože včera to bylo úplně výborný. Až na to teda, že Kuba neměl hlad, takže jsem si objednala jenom já jednu porci. Jo. Tak nevím, Kubovi teda přinesli talíř, asi ti nevěřili. Přinesli ti i desert, i polívku. Ale chtěla jsem vám ukázat, tohle to už jsme jednou měli a paní říká, že se to jmenuje Lady's Fingers, tak jsme to našli, taková zelenina, potom tohle nějaký snake ground, taky vypadá to jak okurka, ale to nějaká zelenina, pak tady máme bramborový, to už jsme měli včera, mrkvový a tohle je teda houbový. Což my ani jeden nemáme rádi houby, tak jsme zvědaví, jak to paní připravila. Ovocný salát a ještě nám donesla i dýňovou polívku. Tak. Jdem na to. Jsem ráda, že mi pomůžeš, tohle to rozhodně není jedna porce. Já si dám polívku. Já nevím, jestli si paní všimla, že jsme jenom dva. Ale dnešní snídaní teda fakt vůbec nevím, jak sníme. Máme teda to stejné, co jsme měli včera. Tady akorát ještě nějaký kokos a ještě palačinky navíc. Fakt toho máme hrozně moc. Zase dál, placičky, vajíčka. Ještě přinese trochu čaje. Ne, já těším. My jsme byli fakt šťastní, že už nám zbývá asi jenom půl hodina cesty vlakem. Ale protože na Srí Lance jsou vždycky jenom jakoby jedny koleje a pravděpodobně někde proti nám jede vlak, tak už teďka čekáme 40 minut, abychom se vyhli. Nebo aspoň to si myslíme, že až ten vlak přijede, že teďka jsme na nádraží, tak se vystřídáme, uvolní se nám cesta a pojedeme. Teda díl, než jsme čekali, teďka jsou dvě už, ale jdeme najít hotel, ubytovat se, nějak se trochu osvěžit a pak se půjdeme projít po městě. Tak, room tour, takovýhle pokojíček, výhled teda takovej někam tady do vnitrobloku, ale aspoň ne na nějakou velkou rušnou silnici, kterou jsme viděli předtím. Já splavená z vlaku a jdeme si dát spršku. Kubu, ta Adamová hora včera nějak zmohla. Dneska se plouží. Prej to nevidí na žádnou velkou túru. Ne, ne. Ukaž, jak jdeš. Krásně. Já nevím, že já můžu chodit normálně. V Kandy se nám zase tolik nelíbilo. Oproti menším městům a dechberoucí přírodě je to prostě obrovský chaos. Ale jsme rádi, že jsme viděli i trochu jinou tvář Srí Lanky. A tady v tom chrámu by měl být Budhův zub a každý večer je tam nějaká ceremonie nebo něco, kdy se ten zub odhaluje. Ale to jsme si říkali, že asi nemusíme úplně vidět. Tak jenom takhle přes mříže. Obejdeme jezero kolem dokola. Dáme si něco k jídlu. A to bude asi pro dnešek stačit, viď? Máme spát. Tady chodíme spát dost brzo, většinou i vstáváme brzo. Tak na nás jít spát v 8:30 třeba, jako včera. Tak to je docela výkon. Jo, a tady je stanoviště netopírů. A těch tady teda je. Všude netopíři. I tamhle. A večeři jsme teda dneska zvolili takovou dost netradiční srílanskou, a to Pizza Hut. Takže Kuba si dal nějaký tandoori chicken a já mám nějakou vegetariánskou. A vypadá to dobře. Tak dobrou chuť, zase máme změnu.
Tak dneska už máme pátek, my jsme zbalený, za chvilku nás vyzvedne řidič a... Jedeme na slony. Jednoho. Uvidíme slona. Takže já už se nemůžu dočkat. Na návštěvu Elephant Freedom projektu jsem se těšila celý týden a jsem hrozně ráda, že mě to nesklamalo. Dostali jsme košíček s ovocem a zeleninou a jdeme za slonem, já se asi zblázním radostí. Oh, tak jako první budeme čistit postýlku sloníkovi, který spinkala dneska v noci. Tak bude první. O projektu jsem se dozvěděla od kamarádky a je skvělé vidět, že existuje místo, kde se o slony opravdu hezky starají. Kumáry už je sloní dáma. Má za sebou přes 30 let práce, kdy nejdřív tahala těžká dřeva v továrně a potom vozila turisty na zádech. Tady se jí snaží udělat hezký důchod bez řetězů a ostrých kopí. Má svého mahuta, krotitele slonů a skvěle se doplňují. Naprosto mu důvěřuje a bylo až neuvěřitelný sledovat, jak ho poslouchá. A to na ně jen mluvil. Jsme na procházce, ale prej by si radši dala celý banánový strom tady. Tak už můžem. Ona to pozná. Kdo má ten košíček? No jo. To má pohodu. Dneska je šílený vedro. Byl to krásný zážitek být tak blízko tak velkému zvířeti. Šel z ní respekt, ale i pohoda a radost. Radost teda hlavně, když viděla banánovou. A už mám prej hlad, tak začíná vstávat. No jo, to je prostě ženská, no furt má hlad. Za chvíli to k nám dojde. A my tady. Ahoj, sloníku. Podívali jsme se i do továrny, kde se ze sloního trusu vyrábí papír. One and half cup of pulp into the frame. Now what is she doing? She wants to spray that thing all over the frame like that. Then she can press the tool. Then she can lift it up. Then what happens? All the water goes downside. Look at that paper. That is the paper. See? They open it. Then they try to take. Po obědě už jsme zase měli domluveného řidiče a s ním jsme jeli zpátky na jih ještě na týden surfovat k oceánu. Tak nám praskla pneumatika. Pan ji odmontoval, dal tam hever a jel tuk-tukem někam tamhle do města, že to zkusí opravit. Nechal nás tady, že máme čekat a že máme sedět spíš na této druhé straně, takže jsme tady namačkaný. Zavřel nám okýnka, jsme tady jak ve skleníku. A doufáme, že přijede asi tuk-tukem zase už se správnou, spravenou pneumatikou. A jsme zpátky u surf tripu. Tentokrát jsme změnili pokojíček. Máme takovejhle. A máme teda s výhledem, ale výhled už vám bohužel neukážu, protože už je tma. Tak jo, tak my si jdeme dát sprchu. Jdeme na véču. Dneska nás čeká rice and curry. A já už se s váma rozloučím, protože to je konec našeho cestovacího vlogu. My teďka budeme ještě týden tady u surf tripu, ale to už asi natáčet nebudu, protože by to bylo stejný jako ten první vlog.
Tak jo, tak se mějte hezky a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čau! Čau.